Ještě jednou vás všechny moc zdravím, i když takhle na dálku doufám, že mě slyšíte dobře. A já bych vám v těch následujících 15 minutách chtěla vlastně představit část toho svého postdoktorského výzkumu, který tady realizuji na Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd. A ten postdoktorský výzkum se soustředí na problematiku alternativní scény v 90. letech, respektive na její vývoj, zmapování jejího stavu, její transformaci. A já jsem si v rámci toho výzkumu jako dílčí cíl stanovila i představit nebo zmapovat různá specifika v alternativní hudby v jednotlivých regionech, okolo velkých regionálních měst jako Brno, Ústí nad Labem, Olomouc, Praha, ale mezi nimi také Plzeň. Takže tenhle příspěvek může být braný jako taková první vlaštovka toho mapování regionálního stavu alternativní hudby. A přestože ta západočeská metropole je braná spíš jako taková bašta toho big beatu nebo těch tancovačkových skupin, tak v druhé polovině 80. let už se tam začaly utvářet různé hudební subkultury a mimo jiné tedy i punková, na kterou bych se dnes ráda zaměřila, protože tam měla celkem podstatné zázemí. Tenhle příspěvek můžeme brát jako spíš takovou úzce zaměřenou případovou studii nebo možná způsob, jak ilustrovat některé fenomény 90. let na úzce vymezené, specificky vymezené skupině lidí, protože podle záznamu STB bylo v roce 1985 v Plzni na 165 přívrženců hnutí punk. Já jsem se zaměřila jenom na část z nich, na tu hudební. A vlastně prostřednictvím pamětnických výpovědí, prostřednictvím orálně historických rozhovorů se členy výrazných punkových skupin v Plzni jsem vlastně mapovala ten její stav v těch 90. letech a část toho výzkumu bych vám tedy teď ráda chtěla představit. Když mluvím o specificky zaměřené skupině lidí, tak je na snadě teda na začátku nějak definovat a představit vám ji pomocí symbolické kolektivní biografie. A tady opravdu kladu důraz na to symbolické, protože je to sice nějaká kolektivní biografie, ale je nutné počítat s různými individuálními specifiky u každého toho jedince. Bylo to tedy 12 narátorů, narozených od konce 50. let do poloviny let 70., takže v roce 1990 jim bylo okolo 16, respektive mezi 20 až 30 lety. Bylo to 10 narátorů, kteří aktivně působili nebo se angažovali v hudebních skupinách a dva, kteří byli jejich podporovatelé, respektive fanoušci nebo lidé, kteří jim pomáhali třeba organizovat různá hudební vystoupení. K hudbě ty narátory vedli převážně rodiče. Většina těch hudebníků už od útlého dětství navštěvovala lidové školy umění, učila se nějaké hře na hudební nástroj, někdy u něj zůstala, někdy v průběhu těch let třeba přešli k jinému. Ale ten jejich hudební vkus se začal tříbit až se vstupem na střední školu, na středoškolská studia, kde vlastně prostřednictvím starších spolužáků nebo starších kamarádů, starších sourozenců se začali dostávat k alternativní nebo i vlastně k undergroundové muzice. Ten zájem byl zpočátku pouze pasivní. Až okolo 18. až 22. roku života se začali buď přidávat už k existujícím skupinám, anebo si zakládali vlastně svoje nové. A ještě vlastně, ačkoliv panuje takový úzus, že ta punková subkultura vychází především z dělnického prostředí, tak ne u všech narátorů tomu tak bylo. Mezi rodiči byli třeba otcové, kteří pracovali jako řidiči kamionu nebo důstojník Československé lidové armády, což v tom narativu působilo opravdu velmi, velmi zajímavě. Matky třeba tam byla žena v domácnosti nebo úřednice. A část těch rodičů, zejména tedy otců, se ve volném čase také aktivně věnovala vlastně muzice. Měli třeba svoje skupiny, samozřejmě v jiném odvětví. A nebo už jenom tím, že pasivně poslouchali jakoby doma rockovou muziku. Odlišné tedy bylo také vzdělání narátorů. Můžeme říct, že všichni nastoupili na středoškolská studia, a teď tím myslím na gymnázia, střední školy, střední odborná učiliště. Téměř všichni ty středoškolská studia dokončili a někteří na ně dokonce ještě navázali vysokoškolskými studii, takže v době, kdy působili v těch skupinách, někteří z nich vlastně ještě studovali. Tím pádem se pak rozličně ubírali i ty jejich kariéry po roce 1989. Na tom druhém grafu můžete vidět současné profesní oblasti narátorů. Opravdu jako symbolické. Vidíte, že většina z nich dneska pracuje se, nebo se živí manuálními pracemi.
Část z nich je ale pořád aktivní v kultuře, skládá třeba scénickou nebo filmovou hudbu, někteří podnikají, je tam jeden člověk, který pracuje ve zdravotnictví, jeden ve školství, jeden v invalidním důchodu, ale ten, tuším se, předtím živil také manuálními pracemi. Zároveň se ty sféry tak nějak prolínají mezi sebou, třeba v rámci toho podnikání nebo té kultury. A tohle všechno jsou vlastně predispozice, které měly vliv potom na tu transformaci té alternativní nebo té punkové subkultury hudební v Plzni v těch 90. letech. Já už se k těm 90. letům rovnou dostanu. Na základě těch jednotlivých narrativů jsem je rozdělila na dvě období. To první je orámované lety 1990 až 1993, respektive 1995, protože někteří ti narátoři zmiňovali tu změnu právě okolo toho roku 93. Někteří zase říkali, bylo to někdy kolem poloviny 90. let, takže ten rok 95 berte opravdu jako matematickou polovinu toho desetiletí. A podle těch narrativů by se to dalo charakterizovat jako nejlepší léta našeho života. To druhé období potom bylo zase charakteristické jakoby doba vystřízlivění. A já se v tom následujícím čase pokusím představit, proč tomu tak bylo. Pojďme nejdřív k té první polovině 90. let, tedy k nejlepším létům života. Jak už jsem zmínila na začátku, těm narátorům bylo okolo 20 až 30 let, takže to vnímání počátku 90. let je do jisté míry vlastně ovlivněné tím, že vzpomínají jakoby na bezstarostné mládí, což není specifikum jenom téhle sociokulturní skupiny, ale i jiných společenských vrstev. Například podobně to vnímali vysokoškolští studenti, respektive studenti, kteří v roce 89 studovali vysokou školu, byli vlastně v identickém věku jako ti moji narátoři. A pro ty narátory to teda byla pro část z nich doba bez závazků, někteří už samozřejmě měli rodiny a měli dostatečný ekonomický kapitál, anebo se jim nabízelo spoustu nových příležitostí, jak ho vlastně dobře zajistit. A před sebou měli řadu nových příležitostí. A navíc padla veškerá nařízení, která do té doby platila. To znamená, nebylo nutné mít zřizovatele, nebylo nutné mít přehrávky. A vůbec na začátku těch prvních postsocialistických let nebylo vlastně jasné, jak jakou koncepci bude dál mít československá kultura. A tuhle svobodu, bezbřehost nebo také anarchii, což zaznívalo právě v těch narrativech, ti hudebníci kvitovali s povděkem. Zároveň těžili vlastně z velké porevoluční poptávky po zakázaném, což kopírovalo nějaký celorepublikový trend v kultuře. S podobným trendem se potýkala také divadla, ale i hudební průmysl, kdy vlastně nově vzniklá hudební vydavatelství se soustředila i na tu domácí produkci té alternativy a undergroundu. A to legislativní uvolnění způsobilo, že slovy těch plzeňských punkerů mohly hrát kdekoliv a bez jakýchkoliv pravidel. Tohle byly vlastně tři takové klíčové, řekněme, momenty těch 90. let, které ti muzikanti akcentovali v těch svých vyprávěních. A logicky se vlastně nabízelo, co teda tyhle ty tři věci udělaly potom s tou alternativou v těch 90. letech. Čím se teda dostávám k té druhé polovině 90. let, k té době vystřízlivění. A pokud to vemu obecném měřítku, tak to, co vlastně zprvu jim přinášelo nějaká pozitiva, se začalo ukazovat jako kontraproduktivní. Ty nové fenomény 90. let, ty známé jako komercionalizace, komodifikace, popularizace toho punku, ho vlastně začaly štěpit. Začalo k tomu docházet už počátkem těch 90. let, ale jak jsem říkala, tady v té Plzni to vnímali okolo roku 93 až 4, 95. A taková ta klíčová kolektivní identita, která pro ně byla důležitá před tím rokem 89, se vlastně pomalu začala štěpit a daleko více začaly být prosazované různé individuální a osobní identity. Byla tady také sociální diferenciace punku, způsobená i tím, že teda ten žánr se začal posouvat směrem do mainstreamu, pozornost se mu dostávalo v médiích, tentokrát tedy pozitivní, ne takové jako před rokem 89. A vlastně ten punk se rozdělil, vezmeme to schéma na to hudební a na to ideové, které jsem si pro tuto prezentaci vlastně vypůjčila. A toto složení začala kopírovat i ta plzeňská punková hudební scéna. Aniž bych to nějak plánovala, tak do toho hudebního punku vlastně spadli všichni ty hudebníci, do toho ideového pak jejich fanoušci. Oni samozřejmě to v těch narrativech takhle neoznačují, ale na základě nějakých těch znaků, co z toho vyplynuli, bychom je takhle mohli rozřadit i s různými nějakými prolínáními a různými individuálními specifiky. Ale
Pokud bych to tedy měla nějak shrnout, tak v tom hudebním punku ti muzikanti vlastně po několika letech užívání si na začátku těch 90. let, tak se chtěli sklidnit. Byla tam patrná touha usadit se, začít budovat tu kariéru, jak už jsem naznačila v úvodu, nebo trávit čas se svou rodinou. Ono to může i do jisté míry souviset s tím, kdy vlastně ty skupiny vznikaly v těch 80. letech, jak vznikaly jako volnočasové aktivity, způsob trávení volného času, utužování nějakých vztahů s kamarády, když to vemu vyloženě klišoidně utéct z té reality prostě někam jinam. A řada z nich působila jako amatérská tělesa, nebo vlastně všichni působili jako amatérská tělesa v rámci zájmové umělecké činnosti. A asi málo kdo z nich si dokázal představit, že by se tím kdy mohli živit. Takže paralelně budovali nějaké svoje kariéry, ať už v rámci těch manuálních profesí, nebo studovali různé obory, které vlastně nasměrovávaly tu jejich kariéru do jiných odvětví. A tím pádem se vedle té subkulturní identity v 90. letech začaly budovat profesní identitu v různých oborech podnikání, management, školství, zdravotnictví a tak dále. Ale také tu rodinou, respektive stali se manželi, stali se vlastně otci. Ti, co už pracovali, měli nějaké zázemí, ti, co dostudovávali, tak se jim vlastně nabízelo spoustu příležitostí, jak nově rozvíjet ty své kariéry. A na čas se vlastně stáhli z té scény. Kromě toho je některé z nich začaly zajímat jiné nové hudební styly, které sem v těch 90. letech přicházely. Takže ty skupiny se rozdělily, někteří si založili nová hudební tělesa v jiném stylu, třeba ska nebo hip-hop. A pak se vlastně teprve až v posledních letech zase vrací s těmi svými skupinami v tom původním složení. Je to vlastně v téhle době, kdy už jsou saturováni z hlediska svých rodinných identit nebo i těch profesních a zároveň se k ním vlastně vrací i jejich stejní fanoušci, kteří kopírují obdobnou životní křivku, ten obdobný životní cyklus jako ti hudebníci. Mimo jiné se také proměnil vzhled těch narátorů, protože dnes už byste na první pohled na nich nepoznali, že patří k subkultuře punk nebo že se tam počítají. A oni se tam počítají stále. Už ne teda svým vzhledem, ale většinou argumentují tak, že se tam řadí díky svým zkušenostem a vlastně znalostem, které o té subkultuře mají. A když teda přejdu ještě k tomu ideovému punku, tak tam spadají ty dva fanoušci. Ti s tím ideovým punkem nebo s tím punkem obecně spojili další svůj život. Živí se manuálními pracemi, ale pořádají řadu akcí pro ty punkové skupiny. Někteří dělali vlastně manažera různým punkovým skupinám. A nejsou v nich v takové míře rozvinutá ta profesní a osobní identita. Ale opravdu jako zdůrazňuji, že jsou to pouze dva, takže na nějakou větší generalizaci by to chtělo vlastně více pamětníků, jestli by se tohle potvrdilo nebo vyvrátilo. Je také u nich daleko výraznější ten signifikantní vzhled punkerů a důraz na tu samovýrobu, ten proces samovýroby, do it yourself. O to citelněji vnímají tu komercionalizaci a tu komodifikaci. Ono je to i u toho hudebního punku, ale tihleti dva narátoři to vnímali jako velmi výrazně a zejména byli hákliví na to, když dnes někdo vlastně nosí punkové oblečení, aniž by spadal do té subkultury nebo věděl něco o tom jejím zázemí. A tím už se dostávám vlastně k úplnému závěru, nějakému stručnému shrnutí, že tak, jak vlastně ta punková hudební scéna vstupovala do 90. let, tak se pod vlivem těch různých fenoménů, ale zejména i vlivem té nějaké životní křivky nebo toho zázemí jednotlivých muzikantů vlastně výrazně proměnila, což reflektují i sami ti hudebníci. A přestože se ten punk dneska dostal do mainstreamu a do nějakého populárního proudu, dejme tomu, tak oni se stále považují za alternativu. Pročež mají několik argumentů. A jeden z nich je, že si chtějí a zachovávají si nějaký svůj styl a nechtějí být tolik závislí na tom hudebním průmyslu, manažerech, agenturách, nechtějí se nechat strhnout tím hlavním proudem a stereotypem. A především také tím, že vlastně hrají víceméně po klubech nebo po těch hospodách. A nenašli byste je asi na headlinech velkých festivalů. Snaží se vlastně zůstat v téhle té nějaké jakoby menší sféře. A takže to je ode mě a o punkové, o hudební scéně z Plzně všechno. A děkuju za pozornost. Taky děkuji, měla jste perfektní timing. Úplně mi to Děkuji. kliklo, že uplynulo 15 minut. Takže já vám poděkuji. Teď náš systém je takový, že nejdřív předneseme všechny referáty a pak se dostaneme k diskuzi z těch důvodů, ať můžeme hlídat ten čas.
Takže já bych v tuhle tu chvíli teda poprosil Radka Rákose, který je doktorandem na katedře politologie Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, který pracuje na disertační práci na téma vývoj subkulturního kapitálu punkové subkultury v České republice. Tak můžete hovořit. Tak, dobrý den všem. Teď doufám, že se to zobrazuje. Já totiž se Zoomem zase tak často nepracuju, tak doufám, že jo, to... Jo, OK, vidíme. Jo, super. Tak já to zkusím spustit. Já jsem se totiž tam dělal i s tou animací potom, tak uvidíme, jestli nám to A funguje to. Vidíte to taky? Jo, jo. Dobrý. Takže, jak jste tady řekl, já vlastně pracuji na vývoji subkulturního kapitálu, respektive odvíjím to od toho základu především té Sarah Thornton, která s ním vlastně přichází, s tímhle s tím pojmem. A tohle to je zase nějaká výseč, je to nějaká část toho, čím se chci vlastně zabývat v našem prostředí, respektive bude to součást toho celku toho vývoje toho subkulturního kapitálu, kde jsem se v této části zaměřil především na zásahy právě ze strany STB a veřejné bezpečnosti vůči těm bankerům a jakým způsobem je tohle popřípadě mohlo ovlivnit a jestli to nějakým a jistým způsobem nese nějaký ten subkulturní kapitál. Ono, musím ještě předestřít, než začneme, že tato část je především zatím opřená o dostupnou teoretickou část, která vlastně bude následně doplněna intervjema a rozhovorama celkově jako s těma předníma představitelama punkové scény, především teda těma, co působili za dob před revolucí, ideálně, který vlastně působí i v současné době, protože jestli jim vlastně přináší i to, že působili za dob komunismu nějaký značný subkulturní kapitál, to bude taky předmětem vlastně výzkumu a pak posléze punkové kapely, které vlastně nezažily již tu éru komunismu a jakým způsobem oni vlastně tohleto vnímají. Čili bude tam sehrávat i obecně vlastně to vnímání toho punku a jaký ten postoj k té komunistické ideologii je vlastně nastavený i zpětně po čase. Tak, já vlastně na začátek teďka nevím, protože já to mám poměrně, jsem to měl zhruba na těch 20 minut, takže tohle to zkusím nějakým způsobem trošku shrnout ty teorie, tak aby vlastně bylo to jenom ukázané, o co mi především jde, protože vlastně předpokládám, že všichni i kolegyni, jak tady o tom hovořila, tak předpokládám, že ty teorie všichni známe, ty sociologické školy, jakým způsobem vnímali, studovali vlastně ty subkultury, například ta chicagská škola s tím svým pozitivistickým způsobem, kdy zkoumala ty různý vagabundy a vlastně tuláky a tak dále, různým vlastně infiltrací a snažila se je nějakým způsobem vykreslit úplně v jiném světle, než je vnímá ta většinová společnost a poukazovala na ně, že to je spíš jako takový symbol toho hedonismu. Pak tady docházelo k nějakým protiteoriím, kde například jenom krátce Karel Marx ten vlastně o tom hovořil, že jsou vlastně subkultury celkově jako členové těch subkultur neformovatelní lidi. Talcott Parsons v rámci vlastně té brněnské školy ve zkratce CCCS a další jako Hebdige se vlastně o tom proti té chicagské škole vlastně kritizovali ten jejich přístup, kde vlastně to zaměřovali spíš na tu politickou sféru a to, co je vlastně především klíčový, je vlastně, že tyhle ty teorie, ty počáteční, nějakým způsobem vůbec jako nezapadají do toho konceptu toho, jakým způsobem ta situace byla nastavená u nás, protože oni především tohle co zkoumají v té Anglii především a v Americe, respektive spíš v tom, na tom západě, kde je spíš ten kapitalismus, kdežto vlastně ty jejich teorie za stolik nesedějí na to prostředí toho komunismu u nás. Čili tam například vychází jako ty výsledky té Birgimské školy vlastně v tom, že je to nějaký jistý rozpor s kapitalismem ty subkultury, což vlastně
u nás zase jako neodpovídá, protože u nás ten kapitalismus nebyl a stejně ty subkultury tady vznikly, což pochopitelně následně vysvětluje ta postsubkulturní teorie, která víc jako na to sedí, která vlastně dává spíš na ten důraz toho, že ty členové těch subkultur mezi sebou různě jako cestují mezi těma subkulturama a podle toho vlastně aktuálně, jak jim vyhovuje nějaký ten trend, tak různě přecházejí. Ono vlastně celkově se hovoří o tom, že je vlastně v těch subkulturách a konkrétně i v tom punku nějaký tvrdý jádro, což vlastně budou i ty, co budou předmětem toho mýho zájmu, protože to jsou ty největší nositelé toho subkulturního kapitálu, ke kterému se zase trošičku ještě teďka dostanu, abych to jenom lehce přiblížil. Takže to jádro a pak tam je vlastně, dále to jsou ty konzumenti, respektive ty, kteří vlastně to mají rádi, poslouchají to, chodí na ty koncerty, nějakým způsobem se vlastně angažují, žijou tím stylem, přijímají ty názory a tak dále. No a pak jsou ty outsideri, kteří to berou jenom jako takový to využívání nějaký právě toho hedonismu, snaha nějakým způsobem si zpříjemnit život, zase jenom tak nějakým aktuální akcí a tak dále. Což vlastně v našem prostředí stejně tak zase úplně neodpovídá, protože tam se dá spíš hovořit právě o tom jádru a konzumentech. Především z toho důvodu, jakým způsobem se snažila ten státní aparát vlastně ten punk jako takovej nějakým způsobem vlastně utlumit. Oni byli celkem tři fáze, ke kterým se taky dostanu, jakým způsobem ten režim na tu subkulturu reagoval. Tak tady to už jsem řekl, tu postsubkulturní teorii, to mi moc nevychází, nevadí. Kulturní a subkulturní kapitál, to známe, že Pierre Bourdieu vlastně přichází s tím, s teorií o tom kulturním kapitálu, který vlastně de facto hovoří o tom, že každý člověk, který nějakým způsobem se ve společnosti chová, jsou to tedy materiální věci i nemateriální. Pro upřesnění, respektive to, jak se oblíká, to, jak se chová, to, jak vystupuje, to, jak jedná s lidmi. Všechny tady ty věci dohromady nám dávají nějaký kulturní kapitál, který nás zvedá v tom žebříčku. Je to žebříček hodnot, který je vlastně uznatelný v rámci celé té společnosti a to nás nějakým způsobem posouvá vejš a dostává nás to do pozice, že můžeme například se dál dostat díky vlastně těmhle sociálním kontaktům a díky tomu vystupování a tak dále. Má to nějaký vliv prostě na náš život, to, jak se chováme, jak vystupujeme. Sarah Thornton vlastně s tímhle přichází, že to vlastně konkrétně zaměřuje především na ty subkultury, že oni mají vlastní žebříček hodnot, čili oni si představují a vidějí ten svět trošičku jinak. Nemusí být nutně samozřejmě proti té společnosti, to záleží subkultura od subkultury, pak to vlastně se to i hodně štěpí, ono i u těch pankáčů to není úplně taky jednoznačný, že někteří jsou hodně apolitický spíš o tom hedonismu, jiní zase se hodně angažují a zajímají, je to takový rozštěpenější. Co se týče vlastně ale toho punku v tom Československu, tak je nutný vlastně říct, že už od toho samotného počátku se především, jak už i tady kolegyně vlastně předestřela, jednalo především spíš o tu formu úniku před tou šedivou kulturou a tou atmosférou toho komunismu, kde vlastně bylo jenom něco předkládané a člověk vlastně si nemohl nějakým způsobem vlastně vybrat. Jo? Celkově vlastně potom jsou tady další teorie, které hovoří, to jenom ve zkratce, kolegyně už to tady taky vlastně předestřela, ohledně toho, jakým způsobem ty subkultury vnímají i to, že se ten jejich styl a respektive punková subkultura, jak to vnímá ten jejich styl, když se vlastně dostává do té společnosti a dostává se do té komerční scény. Ono vlastně nejlépe to asi shrnuje ten Andrew Potter, který vlastně o tom hovoří, že je subkultura taková jako na prodej, že je to, což navazuje vlastně na toho Magletona, který vlastně hovoří o vlastně tom, jak bych to řekl, jak on to tam vlastně říká, že je to vlastně takovej trh de facto, jo? Že vlastně si člověk jenom vybírá to, co chce a skládá si
dochází i k různému míchání vlastně těch subkultur, tak Potter vlastně tam hovoří, že například ten kapitalismus, který vlastně dělá to, že to, co je prodejný, tak vlastně dá na trh, ty lidi si to vlastně kupují, nosí podle toho, jak se jim to líbí a následně i podle toho se vlastně ten zbytek, co se jim zase nelíbí a nehodí, tak vlastně jako odvrhnou. A na to ty vlastně pankeři reagují tak, že vlastně se snaží ten svůj především materiální kapitál nějak přemrštět, aby vlastně byli ještě víc vidět, že jsou pankáči, protože si moc dobře uvědomujou, že vlastně se do toho systému už to takhle dostává. Například v Anglii se to projevuje tak, že ty pankáči jsou úplně totálně těma cvočkama úplně všude, mají tu vestu úplně fakt, že už tam není ani vidět ta kůže pomalu, ale fakt už je to jenom takový cvočkový. Snaží se to ještě víc nadunit, co to vlastně vůbec jde, aby to vlastně nějakým způsobem fakt evokovalo, že skutečně k té subkultuře patří a nejsou pouze ty outsidři, který vlastně jenom na ty koncerty chodí. Což ostatně vlastně i vypovídá o Kurtu Cobainovi, který vlastně úplně stejně měl deprese z toho, že se stal de facto populárním, což jeho písničky i samotný vypovídají o tom, že to zrovna nebylo jeho největším záměrem, ale on potom vlastně to, proti čemu sám bojoval a vystupoval, proti tomu mainstreamu, jak oni to vlastně pojmenovávají, tak se vlastně on sám tím mainstreamem stal, protože ho vlastně začalo poslouchat úplně široký publikum a dneska vlastně není nikdo, kdo by neznal Nirvánu. Jo, nebo většina lidí prostě v naší společnosti tu Nirvánu zná. On z toho měl vlastně špatný, oni ty pankáči se k tomu staví různě. Ale když se vlastně vrátíme k tomu komunismu, tak stejně jak i kolegyně řekla, tam vlastně ty pankeři víc museli dbát na to do it yourself, protože vlastně neměli ani moc na výběr. Oni vlastně veškeré ty věci byly velice těžce sehnatelný, celkově vzato i ten vlastně, to informační embargo bylo vlastně dost těžký a právě z toho důvodu i dostat sem vlastně nějak tu subkulturu bylo poměrně náročný a především se to dostávalo přes ty kruhy, který už se vlastně v té alternativní scéně de facto jako pohybovali. Tím se vlastně dostáváme k tomu undergroundu, který je považovaný za toho nositele toho punku, což vlastně samo o sobě ale vyvolává otázku, protože já sám, když jsem vlastně tohleto téma zpracovával, tak jsem vlastně narazil už, kdy byl, teď nevím v jakém roce, od České televize seriál Big Beat, který vlastně hovoří o tom, že má tam různý ty rozhovory s těma kapelama a jsou tam nějaké nejasnosti ohledně toho, že vlastně některé ty kapely těch mladších, respektive už čistě punkových kapel, už údajně mohly vzniknout v tom období, kdy vlastně začínají ty extempor vlastně přinášet ten punk, čili tady teďka je na pomezí a zjistím vlastně z toho výzkumu, jestli je potvrzením hodný to, že vlastně to pochází z toho undergroundu. Doposud to tak je a zatím bych se teda toho držel, pokud teda z výzkumu nevyplyde něco vyloženě jiného. Ty extempor, to byla klasická undergroundová skupina, která vlastně na to narazila, na ten punk, a zahrála vlastně jednu tu písničku nějakou, kde spadlo jedno prosté slovo a následně vlastně veřejná bezpečnost se snažila nějakým způsobem tohleto utlačit už v samotném počátku. On vlastně ten, jak jsem vám už říkal, ten přístup vlastně toho státního aparátu byl trojího charakteru. Vlastně ze začátku to vlastně považovali za pouhý imperialistický problém, respektive, že to je problém kapitalismu a že se to socialistických zemí de facto netýká, že ty subkultury a de facto ten punk tady vlastně vzniknout vůbec nemůže a že to je vlastně jenom nějaký výstřelek, který vlastně potlačí už od začátku. Ono pochopitelně se jim to zrovna moc nedařilo. Tato akce já jsem vlastně hledal i v tom archivu, kde jsem hledal ty zprávy STB. Oni pochopitelně se to snažili nějakým způsobem všechno likvidovat. A to tam budu mít taky nějaké ukázky vlastně toho, co jsem objevil. A pracoval jsem i s některýma těma rozhovorama, které už proběhly. Jedna z těch prvních kapel právě z té hlavy 2000, zde můžete vidět, jak vlastně oni si sami představovali ten punk, čili ona ta zkreslenost je velice značná a byla značná i v těch 90. letech.
Jo, ono se to potom váže i ke vzniku skinheads, kam zkusím třeba jenom trošičku nastínit, on pak bude pan doktor Charvát o tom, co jsem koukal, mít konkrétnější příspěvek. Takže první teda, když se zaměříme na ty extempor, tak ty vlastně vystupují a následně jsou rozmetený právě tou veřejnou bezpečností, především tak, že oni si je nahnali i v těch vlakách, respektive po tom koncertě. Oni vlastně ty lidi odešli a veřejná bezpečnost pak následně je napadla a všechny si je tam pochytala a dostávali, řekněme, takový ten tvrdý výslech vlastně na té služebně, což vlastně i několik těch členů těch kapel o tom barvitě hovoří a naštěstí teda veškerý ty materiály z té složky, která vlastně byla přímo zaměřená na ten punk, něco se dochovalo naštěstí. Tak potom teda ty restrikce a ty represe. Jo, jasně, tady jsem ještě chtěl říct teda, že tady ta Energie G a Zikurat, to jsou další ty kapely, o kterých můžeme čistě říct, že to jsou ty mladiství, respektive to byly skupiny, které už byly ale právě z té střední třídy, jak právě říkala i kolegyně, respektive neodpovídá to zase tomu západu, je vidět, že vlastně ta situace u nás byla poněkud odlišnější, ten vývoj. Tak, tady jsem vám vložil nějaké fotografie, které vlastně ukazují ty represe, co jsem vlastně nalezl. Ty se konkrétně nacházejí vlastně v publikacích odborných. Jedna je vlastně ta druhá, jak je tam ten příslušník, který vlastně tlačí toho punkera na zeď, tak to je příslušník STB. Je to vlastně z knihy Kytary a řev a ne co bylo za zdí od Fuchse. A tam ta je z kmenů od Vladimíra 518. Jsou to všechno, obě dvě jsou to fotografie už ke konci toho režimu. Je vidět, že už jsou trošičku otřelejší, už i jako v tom materiálním subkulturním kapitálu. Takže jako už tam je vidět i to číro, je vidět tady, že už i nějaký ty cvočky, co si dělají a tak dále. Pardon, já jenom už jsme téměř na hranici času, tak jestli... Pár minut ještě. V podstatě už nula, ale můžete, dám vám šanci k závěru nějak dospět. Dobře. Tak to mi trošku nevyšlo. Tak já to zkusím úplně prolítat. Dobře, tady mám tady nějaký ty výňatky, které jsou vlastně z toho, z těch zásahů, jo, ona ta akce konkrétně proti těm pankáčům se jmenovala akce Odpad, oni tam mimo jiné zařazovali právě i narkomany a tak dále, čili oni vlastně se snažili nějakým způsobem ten punk dehonestovat. Tady, jak vidíte tu akci, tak je, jakým způsobem oni sami to vnímají, jak to furt připodobňovali k chartě 77 a tak dále. V roce ono vždycky záleželo i na té geografické scéně, respektive v té oblasti, kde seděl jaký úředník, tak podle toho vlastně ty represe vlastně byly. Ale rušily se koncerty, STBáci vlastně byli na koncertech jako tajní, že jo. Následně si je odváželi na tu stanici, dělali psychický nátlaky, vykonstruované věci, čili jim například tam byl jeden příklad, kdy jim načmárali na barák obrovský punk ještě s áčkem a pak to sváděli na ně, za to je mlátili a tak dále. Čili takovej ten podobný proces, jako vykonstruovaný procesy 50. let, i když trošku v mírnějším jako duchu, tak se snažili nějakým způsobem to dehonestovat. Já jsem to tady zkusil shrnout trošičku tu akci Odpad, jak to vlastně probíhalo. Byly to tady nějaký ty psychický i fyzický nátlaky, vykonstruovaný incidenty, co se tam dělají, co se teda dochovalo, nějaká mediální kampaň, například je známá ta nová vlna se starým obsahem, kde se snaží nějakým způsobem to dehonestovat a poukázat, že to jsou prostě úplně největší zvrhlíci a nikdo by vlastně neměl vůbec jako s tím sympatizovat a tak dále. Dokonce jsem viděl i v archivu instruktáž, která byla přímo pro Sbor národní bezpečnosti od STB, jakým způsobem mají postupovat, jakým způsobem rozlišovat různé nášivky a tak dále, jak mají poznat toho, kdo je punker a na koho mají zasáhnout a tak dále.
Pochopitelně tady existovaly taky nějaké jako protichůdní akce, jako byly fanziny, časopisy, okno, oknoviny, kde se vlastně i scházeli a psali si o tom, kde bude koncert, o nějakých garážích a ve sklepech na tajňačku, což z tomu režimu vadilo úplně nejvíc. Následně se snažili ostřeji vystupovat, ale pochopitelně my si dneska, když si představíme ostřejší vystupování, neznamená to tak, že by vyloženě jako poslali do háje ten celý režim, ale nějakým způsobem zakomponovat do toho. To je další věc, která bude předmětem toho výzkumu a chci vlastně vyzjistit, jakým způsobem oni vlastně se snažili proti tomu vystupovat a jestli to vlastně opravdu neslo nějaký ten subkulturní kapitál uvnitř té subkultury, jestli to opravdu posouvalo vejš v rámci celé té skupiny, když třeba byli nějakým způsobem perzekuovaní. Tak, byly tady nějaké odpovědi od dramaturka a tak dále, to informační embargo, to jsem vám teda říkal. Tady jsem měl ještě další část, která se týkala toho rasismu. Já se omlouvám, já vám do toho musím skočit, ale my pak máme další online panel, tak vy máte toho spoustu co říct a určitě ten výzkum bude skvělej, to je nám jasný. Ale OK, jestli se teda nebudete zlobit, tak já... V pořádku. Snažil jsem se, ale... Je to samozřejmě zajímavý a spoustu informací. Ale musíme dát prostor teda dalšímu řečníkovi, takže vám teda děkuju. Dobře, díky. A už je tady Miroslav Vrzal připraven. Tak já jenom stručně představím, Miroslav Vrzal je odborným asistentem na Ústavu religionistiky Filozofické fakulty Masarykovy univerzity a co hlavně, co je zajímavé, je vedoucí, pokud se nepletu, Czech Metal Studies, na který můžete mrknout na webu, což jsem udělal taky já. A zabývá se třeba vztahem náboženství a subkultur a dneska bude mluvit o satanismu v českém black metalu. To je velice zajímavé téma. Takže je to vaše, máte prostor. Tak děkuji za uvedení. Já teda nazdílím obrazovku. Tak když tak mi potom prosím potvrďte, že už vidíte. Zatím se načítá, ale snad se načte. Jo, OK. Tak, já teda pomalu začnu. Tématem mýho příspěvku je satanismus u českých black metalových skupin Theodor Ruta Master Zemr na přelomu 80. a 90. let, přičem si kladu zejména otázku, jaký byl vlastně satanismus tady těch skupin. Na ty skupiny se zaměřuji, protože jsou vlastně klíčovými představiteli black metalu v tehdejším komunistickým a postkomunistickým Československu, a oslovovali i velké množství mladých příznivců black metalu. Skupiny přes různé peripetie postupně získaly i mezinárodní renomé a všechny působily až donedávna. Až vlastně před dvěma roky nebo před pár rokama se rozpadla skupina Master Zemr, Thor a Ruth, nicméně existují dodnes. Ty skupiny prošly zároveň různým vývojem, různými experimenty a posuny, přičemž ta satanistická témata vlastně byla akcentována zejména z počátku vlastně té jejich black metalové kariéry. A já právě v tom příspěvku se budu zaměřovat konkrétně na období 80. let až do roku 92, kdy vlastně potom existence Československa zaniká. Vycházím právě z analýzy textů, rozhovorů s čelníma představitelama těch skupin a vlastně z toho období z 80. 90. let, i když pro mě byly důležitý některé další materiály, jako vlastně vystoupení Františka Šterma na třetí odborné konferenci o metalu a životopis Jiřího Big Boss Valtra, který se retrospektivně na to období taky dívají, myslím tím video životopis Jiřího Big Boss Valtra. Metal začal být v Československu velice silnou subkulturou a kapely jako Citron či Tvrdší a Rakén si vytvořili velkou fanouškovskou základnu, když se nedomnívám, že dnes v českém prostředí můžeme hovořit obecně o metalu jako o subkultuře mládeže a již si ani nemyslím, že je zde nějaké jasné třídní ukotvení. Když se podíváme na český metal 80. a 90. let, tak to subkultura mládeže rozhodně byla.
Když se podíváme na tu fotografii spodní, tak je to vlastně fotografie ze koncertu skupiny Root a uvidíme tam jako velice mladé publikum, složené primárně z velmi mladých mužů a to, takové obrazy můžeme vidět i na různých fotografiích jinde z té doby. Například Ondřej Daniel popisuje, že metal osloval zejména dělnickou mládež, což v té době zřejmě byla pravda, nicméně zde bych podotknul, že podobně jako v jiných českých hudebních subkulturách té doby, jako například v punku Vysací zámek či Uskynec Vis Orlík, členové některých hlavních metalových kapel byli vysokoškolští studenti, například Aleš Brichta, Sara Kainu. U zmiňovaných black metalových skupin je například Ota Hereš, který studoval elektrotechniku, a ten byl vlastně zakladatelem Toru, nebo Leader Master Zemr, František Štorn, který vlastně studoval Umprum a později tam i působil jako vedoucí ateliéru. A hlavní představitel skupiny Root, Jiří Bigbus Walter, pracoval sice v dělnických profesích, ale vlastně pocházel z rodiny profesora na Janáčkově akademii muzických umění v Brně. Metal byl do českého prostředí importován ze západu a v průběhu 80. let a začátkem 90. let se zde etablovaly i směry extrémního metalu, jako thrash metal, Arakain Kryptor, Debustrol, death metal, jako Krabator, či právě black metal a nejvýznamnější právě byly ty Thor, Root a Masters Hammer. Hlavní inspirací pro ně byly zejména západní skupiny jako Venom, Bathory a Celtic Frost a tyhle skupiny vlastně se řadí do takzvané první vlny black metalu, přičemž ta je velice silně právě založená na satanistickém diskurzu. Jinak problémy ze strany státního aparátu měl zejména black metal, právě členové těch zmiňovaných skupin byly předvoláváni k výslechům, a skupina Thor dostala dokonce zákaz činnosti po článku v Rudém právu kult násilí a smrti proč z roku 88, který byl reakcí na vystoupení Arakainu a Thoru v Bratislavě. Mojí hypotézou tady je, že zatímco zbytek metalu tak velké problémy neměl, státní aparát vnímal black metal jako již příliš patologický a to je kvůli jeho právě okultnímu či satanistickému diskurzu. A mohla zde také právě ještě rezonovat západní satanistická panika, která pracovala s představama tajných satanistických konspirativních sekt. Všechny tři české black metalové kapely vznikaly už v 80. letech, Master Zemr v roce 87, v Root 87. Thor vznikl už v 97 okolo Oty Hereše, nicméně vlastně black metalový charakter dostal v roce 86 až s příchodem vlastně Vlasty Hynicha, který se stal potom lídrem tady té skupiny. U toho tématu toho satanismu bych se ještě, nebo všechny ty kapely měly právě hodně podstavený svůj repertoár na tom satanistickém diskurzu, i když toho Thoru to nebylo tak jednoznačné, k čemu se dostaneme. Nicméně ještě bych se krátce zastavil u toho vymezení satanismu. Například Massimo Intervigne, je důležitý badatel na poli současného satanismu, hovoří o tom, že vlastně satanismus je pro něj, jsou pro ně organizované skupiny s nějakou hierarchií rituální praxí, které se vztahují k postavě satana. To nicméně vidím jako trochu příliš úzkou definici, podobně jako jiní autoři, a vylučuje to například neorganizované satanisty. Pracovně za satanismus budu považovat glorifikaci nebo pozitivní náhled na postavu satana, ať už ten satan vlastně může znamenat cokoliv, existující, neexistující bytost, jako jenom symbol, a vlastní sebeidentifikace se satanismem. Ty autoři, kteří se věnují vlastně satanismu, tak ho rozdělují jako třeba Direndal a Petersen na tři typy, na racionalistický, což je nějaký materialistický až ateistický proud satanismu, kde satan představuje nějaký symbol pro svobodu sílu, individualitu, nekonformitu a tak dále. A tohle je vlastně základním zástupcem církev satanova, kterou založil Anton LaVey v 60. letech.
Ten ezoterický má víc teistické tendence, čerpá hodně ze západního ezoterismu, okultismu a vlastně jde mu nějakou sebeaktualizaci prostřednictvím ezoterických nauk. Mimochodem, vlastně příkladem může být nejextrémnější a nejextremističtější forma satanismu v podobě řádu devíti úhů nebo Order of Nine Angles, nebo vlastně extrémní chaos gnosticismus, který vlastně můžeme i v současném black metalu zaznamenat taky. Ale to by bylo na jinou debatu. A poslední kategorie je reaktivní paradigmaticky konformní satanismus. Je to takový složitý slovo, můžeme to zkrátit na reaktivní satanismus. Ten vlastně reiteruje populární démonologické obrazy zla a v militantním duchu glorifikuje satana a staví se spolu s nějakýma démonickýma silama nebo silama zla po jeho boku v boji proti křesťanství a lidstvu. A právě antikřesťanství a misantropie jsou vlastně podle Kana Harrise klíčové elementy black metalu jako takového. Účelem vlastně u tady toho typu je rovněž nějaká snaha šokovat, provokovat okolní společnost a ti autoři, kteří se vlastně vztahují tady k té kategorii, o tom hovoří jako adolescentní, jako formě satanismu, která je často jenom nějaká jakoby přechodná, což mimochodem ilustrují i ty naše vybrané kapely. Tato forma byla vlastně typická právě pro první vlnu black metalu. Tady jsem dal příspěvek od skupiny Bathory. Tady vlastně vidíme explicitní vyhlášení války bohů a jasnou glorifikaci útoku na nebesa po boku démonů. Tady bych jenom dodal, že vlastně skupiny jako Bathory nebo Venom si vlastně od satanismu jako takového, nebo od identifikace se od satanismu drželi distanci a považovali to svoje vyjádření za způsob nějaké jako hororové zábavy, inspirované horory, komiksy, nebo formu provokace a rebelie vůči i světu dospělých, kde fungují i nějaké jakoby křesťanské instituce, jak to právě popisoval Quorthon z Bathory. Když se podíváme vlastně na tvorbu jednotlivých skupin, tak Thor v roce 1987 vydal demo Witchhammer, které se dostalo dokonce do západního Německa a potom i dále. A v roce, už po revoluci, potom vlastně vychází demo Masturbace mozku a následují pak už plnohodnotná alba. Ta povaha toho satanistického diskurzu zde má spíš takový jako rozměr, který je patrný i v thrash metalu. Jsou to jako různé apokalyptické vize o zkáze lidstva ve spojení s válkou, i když tady najdeme i různé jakoby odkazy nebo témata satanistického čarodějnictví a satanistických obřadů. Nebo i text třeba Smlouva s peklem, který je vlastně o závislosti na drogách. Vlastně ty Thor se často tam stylizují do nějakých jako vyvrhelů, ukazují různá témata hnusu, násilí a psychické deviace. Není tam nicméně úplně explicitní právě identifikace s tím satanismem jako takovým, jako je to třeba u těch dalších skupin Thor a Masterzemer, Root a Masterzemer. I když je zde jasný patrný antikřesťanský étos, vys například skladba Kladivo na čarodějnice, která vlastně měla i videoklip, nebo Padlý chtíč, tady mám taky jako úryvek, která vlastně sympatizuje s nějakou odpadlou sexuálně náruživou jeptiškou, která uctívá satana. Ve skladbě Armageddon je právě to, co jsem říkal před chvílí, takový ten jako apokalyptický rozměr nějaký, nebo takový jako až atmosféra jaderné války, kde vlastně tento chaos je zároveň šířen vlastně jako ďáblem. Takže vlastně tam nevidíme jako přímou jakoby inklinaci nebo vzývání toho ďábla jako takového. Jak vlastně se Vlasta Hennig vlastně staví k tomu satanismu? Tam byl jako velice důležitý úryvek nebo článek v Mladém světě z roku 90, kde se vlastně Vlasta Hennig k tomu okultnímu diskurzu vyjadřuje. A on vlastně tvrdí, že podle něj ta skupina řeší sociální témata, která vlastně halí jenom do toho okultního diskurzu. Hovoří tam sice o příklonu k satanismu, o vlastním příklonu k satanismu, ale vlastně to tak trochu implikuje nějaký jako nihilistický a kritický pohled na lidstvo jako takové. Fodivku říká, že satan je pro ně metaforou pro vyjádření pozemských problémů. Také mluví o tom, že jde v rámci okultních témat Thoru o stylizaci a hraní určité role. U všech zmiňovaných skupin byl pak patrný antikomunismus a Hennig tady v tom dalším úryvku z toho rock and pop dokonce vlastně vztahuje ten text Kladiva na čarodějnice k antikomunismu, kdy vlastně ho interpretuje jako protikomunistický text, který je vlastně halený do tématu středověku a inkvizice.
i když přiznává tak nějaký svůj osobní zájem o černou magii a satanismus, vys ten třetí úryvek, nicméně zdá se, že je to spíš na úrovni nějaké jako fascinace a inspirace těmito tématy. Zároveň vlastně tam je zajímavý to, že popisuje, že byl tlačen do nějaké jako role, aby byl reprezentantem nějakého satanismu v black metalu v rámci té české scény, ale že to vlastně, že je rád, že to převzal Big Boss Walter. Když se podíváme na Master Zemr, což byla další jako význačná skupina, tak oni vlastně svoje demo první vydávají nebo vytváří v roce 87 a pokračují potom v sérii dalších dem, které vlastně se nesou právě už ve výrazně satanistickém duchu, přičemž zde reprezentují právě ten zmiňovaný reaktivní satanismus. Vys to téma, vys text Jáma pekel, který tady vidíte, můžete vidět napravo, kde zpěvák vlastně stane pod vedením satana démonem, který pak ničí vesnici. Je zde taky určitý antikřesťanský rozměr v těch textech, jako například ve skladbě Pád modly, kde vlastně svrhává na křesťanská víra jako falešná. A od 90. let je pak patrný také vliv toho lavejovského satanismu, přičemž Lavejovi je dokonce věnováno demo Pád modly a také přímo skladba Útok, úryvek textu. Tady je úryvek textu, který vlastně přímo vychází ze satanské Bible Antona Laveje a pracuje s nějakým jako sociálně darwinistickými koncepcemi, které jsou vlastně pro lavejovský satanismus typické. Jo? Vy tady starý kulhavý pes musí být sežrán vlastními dětmi, neboť tam jsou nějaké překlepy, neboť oni budou pod porcem silných vládnout na zemi. Je to z encyklopedie Metalum, tak je tam pár překlepů. Následně potom vychází Rituál album, kde vlastně Master Zemr dávají ty písně, které už byly na těch demech a taky ovlivňují mimochodem severskou scénu black metalu tady tím albem. Tematicky se od reaktivního satanismu a lavejovského satanismu skupina odklání s demem Jelemnický okultista, které vychází i potom jako album. A Master Zemr už zde vytváří nějakou black metalovou operetu, která je inspirovaná podkrkonošským okultismem a spiritismem. Master Zemr se explicitně označovali za satanistickou skupinu, což je patrné v některých rozhovorech. A například Thor právě považovali za pozery, protože podle nich ta skupina nebyla satanistická. Deklarovali svůj black metal jako okultní a se zájmem o nějakou jako okultní literaturu. Zde nicméně dobrý mít na paměti, jak poukazuje například Kenneth Granholm, že black metalové skupiny v rozhovorech někdy zároveň používají satanistický diskurs a identifikaci se satanismem jako formu provokace a šokové hodnoty. Tak je to určitý label, se kterým se některé skupiny snaží jakoby stotožňovat, aby ukázali svůj vážně míněný zájem o black metal. Také nesmíme zapomenout na rovinu nadsázky a humoru, kterou měly všechny zmiňované skupiny a kterou rozvíjeli zejména potom Master Zemr, když se dali znova dohromady v rámci nového milénia. Mimochodem tady vlastně fotografie z klipu Géniové od Master Zemra. Ta nadsázka tam byla vlastně jako vždycky a vlastně tam byla nějaká i sebeironie a tak dál a za to byla potom i skupina Master Zemra napadaná ortodoxní black metalisty, že to vlastně jako nemyslí vážně, si to dělá srandu. Mimochodem František Štorn vlastně ilustroval i v rámci své diplomové práce satanskou Bibli, kterou vlastně překládal Jiří Big Boss Walter, tohle je fotka z výstavy Kmeny 90. A skupina určitě byla ovlivněna tím lavejovským satanismem, i když právě tady v té odpovědi v rámci jednoho rozhovoru je vidět právě nějaká jako určitá nadsázka, zejména u nekrokoka. A František Štorn potom vlastně popisoval, že mu šlo především o nějakou jako estetickou rovinu a odkazoval se také na dekadenci, která vlastně pracovala s okultními a satanistickými náměty. Pojďme ke skupině Root. Ta byla explicitně satanistická, antikřesťanská. Vydala taky několik dem, z nich například Soud. Vlastně bylo monotematické dílo zaměřené na inkviziční proces. V textech najdeme prvky i romantického satanismu, kdy vlastně například je tam zhudebněný text Litanie k satanovi od Charlesa Baudelaira. A v těch textech je explicitní vzdávání hold satanovi, což je nejvíc patrné právě v hymnickém zpěvu Píseň pro satana, kde vlastně
je satanovi vyznávána láska a věrnost. A zejména na začátku je zde i silný právě reaktivní satanismus, kde vlastně ty hrůd jsou řazeny po boku nějakých démonů, který vlastně rozsévají zkázu lidstva v duchu nějaké právě misantropie. To je potom silné téma i ve spoustě jakoby jiných písní. Ten vliv flaviovského satanismu tam začíná být krátce po revoluci, kdy vlastně na albu Zjevení najdeme dokonce jako intro enochiánský klíč ze satanské Bible. A je tam taky vlastně na albu Hell Symphony jako možné nalézt už jako explicitní odkazy na, řekněme, to laviovské pojetí satanismu, kdy tady vlastně třeba zdůrazňovaný nějaký motiv, nějaké autonomie, užívání si života, protože vlastně po smrti nic není, důraz na rozum, což je taky nějak jako důležitý prvek toho laviovského satanismu. A to následující album potom The Temple in the Underworld už se posouvá do nějakých jako mysticko-fantastických rovin a v tom potom ta skupina Rud pokračuje i dál a ten explicitní satanismus tam ustupuje. I když Big Boss Walter vlastně se v 90. letech stává nebo zůstává předním českým satanistou. Vlastně podle svých slov se myšlenkama toho satanismu seznámil už prostřednictvím amerického satanisty už v 70. letech, ale právě v tom svém životopisu například uvádí, že vlastně se satanskou biblí se vlastně setkal až v roce 90. A v roce 91 po nějakým telefonickým pověření už... Pardon, jenom mám docela skočit taky... Jo, hned to bude. Jo, takže on zakládá tu pobočku církve Satanovi, překládá satanistickou Bibli, publikuje další knihy a je mediálně význačným satanistou. Vy tady obrázek z pořadu Ačko a požívá i velké jako autority a myslím si, že v rámci zejména té brněnské scény měl vliv na vlastně ty metalisty, kteří zároveň potom jakoby inklinovali i k satanismu. Jinak vlastně propaguje tu filozofii, kterou vlastně můžeme vidět už v té satanské Bibli a tak jako satanistický kapitalismus, jak to nazývá, s důrazem na úspěch a sebe prosazení, kdy vlastně podle něj vlastně kdokoliv je úspěšný, tak je vlastně satanista. A tím se dostáváme nakonec. Jenom takové jakoby shrnutí. Ten reaktivní satanismus převzatý od těch západních vzorů, ty skupiny vlastně akcentují zejména v těch 80. a 90. letech a postupně si nachází nějaké jako vlastní cesty, kterými potom jako směřují už v té další tvorbě. Ten laviovský satanismus byl vlivný zejména u Master Zemra Root, kteří se taky k satanismu explicitně hlásili. Nicméně v polovině 90. let satanická témata u všech těch třech skupin slábnou a dochází taky v té době k útlumu metalové subkultury, ty skupiny mají nějaké jako různé personální problémy. A na druhou stranu od druhé poloviny 90. let přichází už další vlna black metalu, ovlivněná severskou vlnou black metalu a ta black metalová scéna se částečně obrací od témat satanismu k pohanství. Tak já bych tady skončil, takže děkuju za pozornost. Dobře, my taky děkujeme za velice zajímavý referát a já teď dám slovo poslednímu vystupujícímu, kterým je doktor Jan Charvát, který je odborný asistent na katedře politologie Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, jestli to říkám správně, a který se zajímá o politický extremismus v různých souvislostech a také s vazbou k subkulturám mládeže. Tak máte slovo, pane doktore. Dobrý den, děkuju. Já děkuju za pozvání. Počkám, jestli se mi podaří nahrát mou prezentaci, protože zatím mi to hlásí, že nemůžu. Jo, protože tam kolega Brzal má ještě svojí. Jo, já to hnedka zavřu, jenom nevím. Jo, už vím. Vydržte? Tak. Jo, super, díky. Skvělý. Tak, já doufám, že je to dostatečně viditelné.
Už vidíme. Skvělý. Já teď jenom ještě zkusím, jestli to můžu udělat. Tak. Tímto způsobem. Tak, já moc děkuju za pozvání. Budu mluvit k tématu, které je možná pro řadu lidí podobně specifické, možná marginální, možná nemarginální. A to je otázka vlastně násilí. Násilí, které se objevuje na přelomu 90. let v textech skinheadských skupin. Já se v posledních letech vlastně zabývám zejména teda obsahovou analýzou textů českých white power kapel, všeho možného jaksi druhu, a přestože zatím jsme teda jaksi byli zaměřeni primárně na hlavní témata, vývoj těch témat, proměnu těch témat, čeho se dalo nějakým způsobem něco odvozovat, tak právě otázka násilí vlastně přijde poměrně jako významná a ne úplně zásadně řešená. Respektive otázka násilí v rámci subkultur se objevuje jako součást, dejme tomu teda té sekuritizace, vůbec chápání subkultur v kontextu teorie extremismu, tak jak ji zpracovává ministerstvo vnitra. Já se ale domnívám, že jak si to téma samotné se dá jak si pojmout i trošku jiným způsobem. Myslím si, že trochu vlastně otevřel tuhletu otázku Ondřej Daniel a jeho knížka Násilím proti novému Biedermajeru, kde vlastně to násilí chápe jako určitou jako společenskou jaksi záležitost, která má určitý jaksi charakter, význam, který přesahuje jenom ten rozměr jaksi toho fyzického, dejme tomu, jaksi střetu. A protože právě ta otázka vlastně, jak toho skinec tak i dejme tomu tedy, jak si těch white power kapel je z nás hodně spojená, tak je to téma, kterému bych se jaksi rád věnoval. Co se týče jaksi dnešní prezentace, vzhledem k zaměření celé konference, jsem se tedy jaksi podíval na v podstatě to období opravdu přelomu 80. 90. let, které je do značné míry vlastně jako formativní. Zpracoval jsem 7 nahrávek z let 88 až 92, přičemž jsem zaměřil ty kapely, které se domnívám, že jsou vlastně klíčové, jaksi z dobového kontextu i jaksi v tom smyslu, že mají dopad na tu scénu, to znamená, nelze říct, že by všechny ty kapely byly nutně buď skinheadské, a nebo white power, je tam jako částečný překryv, ale jenom částečný, to uvidíme, až budu mluvit teda o těch konkrétních kapelách. Co se týče toho, vlastně jakým způsobem, dejme tomu metodologicky, se postupoval, tak moje prvotní otázka prostě byla, jakým způsobem je násilí legitimizováno v textech těch kapel. Pak prochází taková ta standardní varianta teda toho jaksi průběhu obsahové analýzy, to znamená, že vlastně to prvotní čtení, pak vznikají teda induktivně nějaké jaksi kategorie a do nich se nějakým způsobem s tím se potom vlastně sekundárně pracuje ještě jednou. Já jsem si původně vlastně vytvořil hlavní kategorii právě od koho ke komu to násilí směřuje, jakým způsobem je vnímáno. Postupem času se ale ukázalo, že tam je vlastně ještě jedna poměrně důležitá rovina, a to je vlastně osobní, jestli to násilí má osobní charakter, anebo celospolečenský charakter, a jako taková spíš pomocná záležitost se ukázalo, nakolik je vlastně to násilí významné v rámci toho konkrétního textu, který je zpracován. To znamená, jestli jde o marginální téma, anebo jestli jde naopak o téma klíčové. Tak, začínám u skupiny, která se teda jmenuje Suicidal Commando, jejich desky z roku 88, Re in Perestroika. Je to kapela, která se sama vlastně chápala jako součást hardkorové punkové scény, ale současně tam byl právě přesah k té skinheadské subkultuře, který se odráží jak v těch textech, tak i zároveň v tom, že my z rozhovoru vlastně víme, že tahleto kapela byla ve své době poměrně oblíbená na tom přelomu 80. 90. let, tehdy se vlastně formující jaksi skinheadské komunitě. Já bych skoro použil v tomto momentě, že ten termín skinheadská komunita spíš než subkultura, i když i to by se samozřejmě mělo říct, protože mám jaksi omezený čas, tak nebudu mluvit o historii skinheadské subkultury, ale a ani dokonce moc o historii skinheadské subkultury, tak jaksi v českém prostředí. Nicméně to prolínání těch subkultur mezi punkem a hardcorem a dejme tomu právě skinheadskou scénou na tom konci 80. začátku 90. let je poměrně výrazné. V případě
tedy toho té nahrávky Majdan Perestrojka, je ta obsahuje 18 textů, v nich se násilí nějakým způsobem objevuje v 8. Přičemž, což je zajímavé, tak vlastně tady převažuje násilí, které směřuje od nás k ním, to tady násilí, které provádíme my na někom jiném. Ale zároveň to má v zásadě většinou tu osobní úroveň. Není to jaksi chápáno celospolečensky. Specifikum, který já se domnívám, že je specifikem vlastně toho období před rokem 89, je, že existují i vlastně texty, které je možné charakterizovat jako násilí naše vůči nám samotným. To znamená, je to vlastně násilí, který vychází z nějakého nihilismu, který vychází z určitý frustrace, to je patrně logicky prostě jaksi daná, jaksi dobově. To násilí je pak chápaný pouze jako reakce. Jo? Je to reakce vlastně na tu frustraci, která vychází z té doby, která je nějakým způsobem, jak oni sami říkají, jako nemocná, špinavá. Jo? A je potom už vlastně jedno, jestli to násilí, který jako je do jistý míry adorováno, je násilí, který směřuje vůči ostatním, anebo naopak vůči mě samotnému. Tam se poměrně často objevuje vlastně tematika sebevraždy. Jo? A což je jako téma, který jako rezonuje právě hodně výrazně u těch textů, které vznikly před rokem 89, což uvidíme u některých těch dalších kapel, o kterých budeme mluvit. První z těch kapel, které vznikají po roce 90, které působí po roce 90, je kapela Milaj, která vlastně navazuje trošičku v té linii právě na to Suicidal Commando v tom smyslu, že jde o kapelu, která vzešla zase z punkové scény, hudebně v podstatě byla spíš kapelou hardkorovou, ale jak si v této době, jak si velice intenzivně vlastně koncertuje právě pro to skinheadské publikum, přestože se samotná kapela teda za skinheadskou, jak se nepokládá, vystoupí na tom legendárním Bzenci, několik nahrávek, které jsou vlastně spojené s tou skinheadskou subkulturou. Tohle je tedy jejich deska Milaj z roku 90. Ta deska sama o sobě je poměrně zajímavá, všeobecně vlastně jako charakteristická skutečně jako mimořádně agresivní retorikou. V podstatě většina těch textů pojednává o nějakých formách nepřátel, které jaksi proti kterým se ta kapela vymezuje. Zároveň ale to samotné násilí se objevuje jenom v 5 z těch 15 textů, což je zase zajímavý v kontextu, tak říkám, že jako ta retorika je jako agresivní jako celkově na té desce. Vždycky v tomhle případě vždycky je ale rámovaný jako násilí od nich k nám. To znamená, je to násilí, který vlastně chápeme tak, že my jsme napadáni. Jo? Na nás někdo útočí a my se maximálně bráníme. To znamená, ta legitimizace je jako úplně jednoznačná, je to sebeobrana. Jo? Pokud dochází k nějakému násilí, jeho útočníkem jsou ty nepřátelé a my se pouze bráníme. Legitimizace je jasná. Zároveň se tady ale objevuje velmi zřetelně etnicizace těch nepřátel, což v tomhle případě teda jsou Vietnamci, Romové, Slováci. Jo, tady zajímavý moment těch Slováků, což u jiných kapel třeba v tomhle směru, jak si potom už takhle neuvidíme. Přičemž vlastně i v kontextu teda toho těch textů obvykle vlastně začínají nějakou osobní zkušeností a některé z nich potom jako navrhujou nebo respektive protahujou jak si tu otázku osobní zkušenosti k tomu celospolečenskému řešení. Tou klasikou, ke které se samozřejmě všichni jaksi vztahovali a se kterou nějakým způsobem pracovali, byla kapela Orlík, já tady budu mít obě dvě jich jaksi alba. To znamená to první album Oi z roku 90, tam se násilí nějakým způsobem objevuje v 7 textech z 18. Čtyřikrát z toho jde ale v podstatě o marginální zmínky. O marginální zmínky, které jsou v zásadě všechny na osobní úrovni. Tady se velmi zajímavě jako prolíná vlastně ta, dejme tomu, technická pomůcka té marginální nebo naopak klíčové záležitosti s tou jaksi osobní úrovní. Se zná, že jak si na té osobní úrovni Orlík prostě chápe násilí jako určitou korekci. Jo? Kdo se nechová dobře, dostane pár facek. Když se pije pivo, tak prostě lítají facky, je to normální. Kdo kazí srandu, dostane pár facek. To jsou vlastně ty marginální momenty, které se objevují v textech písní, které jsou jinak zaměřený na něco jiného. Jo? A jsou to vlastně v naprosté většině případů příklady právě toho násilí od nás k ním. My jsme vlastně ty útočníci, jo? Protože jde o tu korekci. Jde o to, abychom to násilí používáme jenom proto, abychom dostali věci zpátky do normálu, aby bylo všechno tak, jak má být. Jo, tady se bavíme, někdo to kazí, dostane pár facek, bavíme se rád. Texty, kde je naopak to násilí klíčové, ty jsou 3. A je to zase úplně stejně jako v případě té předcházející varianty, vždycky to násilí od nich k nám. To znamená, my se bráníme. Jo? Na nás někdo útočí, ve většině případů jde vlastně o obranu národa. Jo? My jsme vystaveni útoku Němců, křižáků. Jo? Tady se samozřejmě odráží ta husická tematika a případně teda se tam brání ideje, jo? V případě Bílého jezdce. Jo? Přičemž důležitým momentem, který se tam objevuje a který vlastně součástí té legitimizační formule je boj proti přesile. To znamená nejenom, že my bráníme sebe, nejenom, že bráníme národ, ale ještě bojujeme proti přesile. To znamená, jak si jednoznačně se tady objevují ty momenty, které mají to násilí nějakým způsobem legitimizovat. Je to zcela v pořádku.
Druhá deska Orlíku, která, jak známo, má názor, tak v tomhle momentě vlastně velmi zřetelně ukáže posun právě v té otázce toho násilí, kde najednou to vyskočí a z těch 16 písniček, které se na tom albu ujevují, tak v 11 z nich je násilí nějakým způsobem jaksi reflektováno. Čtyřikrát na té minoritní úrovni a často je to v podstatě v podobě humoru. Orlík je vlastně jedna z mála českých kapel skinheadských, které se pohybují na té rasistické, dejme tomu, jaksi části skinheadské subkultury, která pracovala s humorem a která si nějakým způsobem specificky dělala i legraci sama za sebe. U jiných kapel to v podstatě téměř až na velice drobný výjimky neuvidíte. Naopak sedmkrát je ale klíčové, tady vidíte jako veliký posun od té první desky, přičemž šestkrát je to v zásadě teda to násilí jaksi od nich k nám, to znamená zase se bavíme o tom, že my jsme vystaveni útoku a musíme se bránit a v jednom případě je to násilí, který nás se netýká, je mezi jaksi nimi a jinými jimi. Jo, tohle je poměrně zajímavý. V těch klíčových textech má to násilí v zásadě ale vždycky tu celospolečenskou rovinu, to znamená, jde o ty společenské konflikty, které nějakým způsobem probíhají, není to záležitost osobní. Velmi výrazně se tady začíná objevovat dehumanizace a etnicizace těch nepřátel. To, co jsme viděli u Milaj, ale nebylo to na té první desce Orlíku vůbec, tak tady ta etnicizace je poměrně jako zřetelná. Přičemž ty nepřátelé už jsou zase teda definováni, jak si tak, jak to tady vypsáno, Arabové, Turci, Cikáni, Černoši. To jsou vlastně jako ty klíčové kategorie, které se tam nějakým způsobem objevují. Vedle Orlíku vlastně dlouhodobě působila kapela Bráník jako jedna z těch dalších klíčových kapel, která se hlásila k tomu skinheadství a zároveň se hlásila teda zase poměrně otevřeně k té rasistické větvi skinheadů. Jejich deska Bráník Power z roku 91 má 17 textů, v 9 z nich teda je nějakým způsobem to násilí reflektováno. Obecně je celá ta deska zase poměrně velmi agresivní ve své retorice a začíná se tady objevovat jeden zajímavý moment. To znamená, šestkrát tady vidíme to násilí od nich k nám, to znamená to násilí, kdy my jsme vystaveni násilí, ale třikrát už se tady objevuje to násilí od nás k ním. To, co předtím tak úplně jako nerezonovalo na té celospolečenské úrovni. Ta osobní úrovina tady v podstatě není. Jo? Pokračuje ta otázka té dehumanizace. Jo? Naše nepřátelé jsou vrazy, jsou to stvůry. Je tam x dalších jako termínů, které se objevují, které jasně definují, že teda jaksi ty skupiny, proti kterým bojujeme, nejsou vlastně v pravém slova smyslu lidé. A je tady velice silný moment té etnicizace. Jo? Ať už jsou to zase Romové, ať jsou to Vietnamci, ať jsou to Černoši, ať je to cokoliv dalšího. A objevuje se tady poprvé v podstatě ta vize toho, že to násilí je svaté, to svaté poslání. Je to svaté poslání, protože bráníme jaksi buď nás, anebo, což se tady taky objevuje nově, vytváříme ten novej a lepší svět. Jo? Už to není jenom obrana, ale my z té obrany vlastně přecházíme k nějakému jaksi protiútoku. Zajímavost, posměr vůči těm, kteří nejsou sami násilí schopni. Jo? Pokud jsou tady prostě nějaký naše nepřátelé, kteří by jako s námi rádi bojovali, nejsou to schopní, tak jsou to prostě jako nuly. To je jako velice zajímavý moment, to násilí tam je vidět, že hraje vlastně jako velice významnou roli. Ve stejném roce vychází i deska kapely, která se jmenuje Valašská liga, Valmes Iber Ales. Opět je to deska kapely, která působila před rokem 89. To platí vlastně pro většinu těch kapel, které tady zmiňuju, myslím, že z výjimku Bulldogu. Na této desce se vlastně objevují některé texty, které právě vznikly před rokem 89 a v nich zase vlastně úplně stejně jako v případě toho Suicidal Commanda vidíme rezonovat určitou míru nihilismu, který je prostě charakteristický pro to období před rokem 89. Násilí se objevuje v 7 z 11 textů, zase vidíte, já jsem tady nechtěl dělat nějaký koláčový grafy, protože mi přišlo, že v tomhle kontextu to není jako úplně, by to působilo možná spíš trošičku směšně, ale je zřetelný, že to násilí prostě se objevuje vlastně ve větší, nadpoloviční většině textů všech těch kapel. Třikrát se objevuje v té minoritní podobě a je to přesně spojený s tím nihilismem a domnívám se, že většina těch textů je vlastně ta starší před rokem 89. Čtyřikrát se tam ale objevuje v té klíčové podobě. Třikrát je to násilí od nich k nám. Je tam částečná etnicizace a je to v zásadě položené na osobní rovině. To znamená, jsou to texty, ve smyslu byli jsme v hospodě, přišli tam Romové, napadli nás, my jsme se bránili, pak přišla policie, zavřela nás. Jo, je to nespravedlivý, špatný jsou Cikáni, špatný je systém, špatný jsou policajti, všichni jsou prostě jako svině, my jim to všem jako nadáme postupem času. Ale poslední text, který se tam objevuje, je násilí od nás k ním. Je to naprosto specifická záležitost, která v téhle té době vlastně jako je úplně poprvé, co já to tady otevírám a co jako to rezonuje i v tom českém jaksi prostředí. Velmi výrazná etnicizace, najednou se tam začne mluvit o Židech, nesmírně silná brutalizace,
Jo, tam je velice slavný a velmi často potom citovaný ve své době verš do židovské get vtrhne bílá smrt. To je věc, kterou v jiných textech nenajdete. Takhle explicitní a ani takhle jasně zaměřenou v tom antisemitismu. Jo? Takže tam jako velice výrazná jako míra té brutalizace v podstatě. A je to jednoznačně celospolečenský. Naprosto to nemá žádný konotace k těm osobním zkušenostem ani k těm osobním jako záležitostem. Je to celospolečenská záležitost. Prostě musíme vyhubit židy. Je to naprosto nezbytně nutné tomu, abychom se dostali k tomu novému řádu, což je ten název taky celé ty písničky. Jo? A zase to násilí je tady chápané jako naprosto legitimní, nutná jaksi záležitost, protože to je cesta k tomu novému, lepšímu světu. A kapela, kterou to uzavřuje, kapela, která vlastně prolomí tu... Jestliže se můžeme bavit o tom, že ty hudební skupiny, které jsem tady teď jmenoval, byly skupiny, které vznikaly v určitý jako specifický době, to úplně o přelomu 90. let, byly spojeny s tou skinheadskou subkulturou, poměrně otevřeně třeba i rasistický, ale většinově vlastně existují jejich nahrávky, noviny s nima dělaly rozhovory, mohli vydat svoje desky víceméně oficiálně, to platí rozhodně teda jako pro Orlík nebo Braník. Tak v případě Bulldogu už je to vlastně ta první kapela, která tohleto jako překračuje a vykročuje k ty otevřeně vlastně neonacistický scéně. Jo, přestože se pořád ještě hlásí tý skinheadský subkultuře, což tady na tomhletom albu se objevuje jako a rezonuje velice silně, v těch dalších albech už se tomu Bulldog nehlásí. Tam vlastně to skinheadství jako úplně mimizí, jo, a zůstává jenom teda jaksi ten rozměr toho nacionálního socialismu. V tomhle případě teda je to nahrávka Patriot z roku 92. Ze 17 textů, teda 9 z nich je nenásilí nějakým způsobem použito, co je nesmírně zajímavé a jasně vám to ukazuje zase tu odlišnost. Jo? Neexistuje to násilí jako to minoritní téma a stejně tak naprosto neexistuje na té osobní úrovni. Vždycky jsou to ty klíčové témata a vždycky je to celospolečenská záležitost. Jo? Pokračuje naprosto jednoznačně dehumanizace a v tomto případě teda jako extrémní dehumanizace v tom smyslu, že nepřátelé skutečně vůbec nejsou vnímaní jako lidi. Pokračuje ta věc toho, že jaksi záležitost toho násilí je svatý poslání a pokračuje ta představa toho, že to násilí je cesta k tomu novému, lepšímu světu. Jo? To znamená ten poslední text těch té Valašské ligy, nejnovější, dejme tomu jejich tehdejší jako tvorbě, vlastně přesně zapadá do tohletoho konceptu, který se objevuje tady. Jo? Svatý poslání, násilí jako cesta k novému, lepšímu světu proti někomu, kdo není člověk, kdo není v pravém slova smyslu člověk jako my. Jo? Pokud bych měl tedy shrnout nějakým způsobem ty momenty, které se tady objevují, před rokem 89 se domnívám, že je možné tvrdit, že násilí je v podstatě opravdu součástí určitého nihilismu. To prostě reakce na frustraci jako z toho komunismu. To znamená, my ho vidíme vlastně nejčastěji na tom, že se tam často objevuje právě to násilí. Od nás k ním, nijak vlastně nereflektovaný, prostě někoho zmátíme prostě jenom tak. Jo? Ale zároveň i to násilí od nás k nám samotným formatí sebevraždy. Tohle je věc, která vlastně po tom roce 89 mizí. Po roce 89 existuje to rozdělení na tu osobní a celospolečenskou úroveň poměrně zřetelný. Na té osobní úrovni jde v podstatě o korekci toho špatného chování, to znamená, tam se často objevuje to násilí od nás k ním, protože ho vlastně není zapotřebí nějak zásadně legitimizovat. Jo? To, že my jsme násilní, ale neznamená, že jako někoho vyhlazujeme, to spíš to, že dáváme ty facky. Jo? Je to hodně charakteristický pro ten Orlík. Na té celospolečenské úrovni se objevuje v dvou různých podobách. Za prvý v podobě obrany národa, jo? Pak je to násilí v naprosté většině případů od nich k nám a my se jenom bráníme. Jo? A nebo je to ten boj za ten buď normální, anebo lepší svět. A pak se objevují oba dva ty typy toho násilí. Jak to, že my se bráníme, protože bráníme ten normální svět, anebo naopak teda to násilí od nás k ním, jo? Který je legitimizováno tím, že to je ten boj za lepší svět, než ten, který máme teďka. Jo? A úplně zřetelně se ukázalo, že postupem času, a to se ale bavíme o období 5 let, jo, 88 až 92 je opravdu 5 let, strašlivě krátká doba, kdy úplně zřetelně vystupuje ta linie dehumanizace a etnicizace, která v zásadě jako končí opravdu během těch 5 let, přejdeme od toho, že naše nepřátelé jsou Vietnamci nebo Romové, k tomu, že naše nepřátelé, skutečně nepřátelé, jsou Židé. Jo? A samozřejmě tahle ta kombinace, jo, ten boj za jaksi lepší svět proti nelidským nepřátelům, se samozřejmě teda jako projeví v té představě té svaté povinnosti. Boj jako svatá povinnost. Jo? Svatá válka proti nevěřícím se samozřejmě v tomhle momentě jaksi jenom jaksi nabízí jako určitá, jaksi určitý srovnání. Pokud si představíte to klasické heslo, které se objevovalo u amerických neonacistů, které pochází od vlastně Creativity Movement, nebo respektive Church of Creative dneska Creativity Movement, to znamená to heslo Rahova, Racial Holy War, jo, tak vidíte, že ta inspirace tím džihádem je vlastně zcela jednoznačná. Jo, rasová svatá válka, k tomu termínu Rahova se třeba Bulldog hlásí v těch raných albech. Tak, já doufám, že jsem čas jaksi zvládl správně.
Jo, díky. Teď jsme akorát se dostali k samotné hranici. Máme 2 minuty, dohnali jsme zpoždění, čili já myslím, že je to super. Teď tady vidím Ondřej. Ondřej má otázku z Facebooku, takže vzhledem časovému presu trochu asi se omezíte na Facebook. Co se týká kolegy Rákosa, rád bych zkusil poprosit, aby zkusil ještě promyslet, nebo všechny ty 3-4 příspěvky byly velmi zajímavé a moc vám za ně děkuju. Bylo to jako velmi fajn, moc se mi líbil i to pozadí vlastně Honzovo, jak má za sebou toho ladu, to je věc, kterou mám jako taky velmi rád, tu mám za sebou, když přednáším studentům taky, tak teďka mám za sebou nějaký Balkán, tak dobrý. Fajn, tak už se neslyším, tak už jsem v tom, jo. Co se týká té první přednášky Lucie Markové, tak tam je to vynikající. Myslím si, že velmi dobře se snažila odpovědět na to naše zadání, vlastně snaha vysledovat nějaké ty velké sociální kategorie, jako je právě ty socioprofesní kategorie. Nejsem si úplně jistý, jestli ta velikost toho vzorku, těch 12 respondentů, vlastně jestli nějakým způsobem úplně nám tady v tomto pomůže. Jo? Ale každopádně jako nějaký první výkop, je to velmi zajímavé a určitě by stálo za to zkusit ještě jít malinko někde třeba ještě do hloubky nějakých těch, jo, toho, jak oni sami to vnímají, jestli sami sebe chápou, ta emická kategorie. Tak to budu průběžně komentovat ještě další. U toho u kolegy Radka, tak tam jsem posílal ten z Facebooku vlastně ten komentář. Myslím si, že na něm něco je, jo? Že tam je pravda, že nějaká zjednodušení taková nebo nějaká čtení, jakoby ne úplně tak, jak bychom to chtěli 100%, tak tam taky byla. Co se týká těch teorií, které byste zmiňoval za začátku, tak já si nejsem úplně jistý, jste říkal, že nic z toho neplatí. Jo? To vlastně, když se podíváme zase do nějakých těch emických narrativů, třeba těch delikventních skupin, oni třeba jako v tom státním socialismu běžně jako tu delikventní mládež takhle považovali, tak proč Chicago neplatí? Ta Birminghamská škola, ta vlastně neříká nutně, že to musí být, ty subkultury jsou orientované proti kapitalismu, ale současně jde i o to, že oni jsou v něčem se rebelují proti tím svým generacím rodičům a tak dále a tak dále. Jo, takže tohle je, co se týká toho druhého příspěvku, co se týká toho třetího příspěvku. U kolegy Vrzala velmi cením ten odkaz na to, že někde jsem snad napsal, že teda metalová mládež byla dělnická. Já jsem jako tam napsal i to B k tomu, jo, že teda existují tady tyhle další nuance a že řada těch protagonistů neměla s dělnickým prostředím vůbec nic společného, ale super jako dobrý. A mě by zajímalo u těch satanistů, jestli se tam nějakým způsobem krom toho kapitalistického satanismu, jestli se tam ta postsocialistická zkušenost nějakým způsobem propisuje, jo, jestli je tam možné nějakým způsobem jakoby identifikovat někde, anebo jestli je to opravdu jenom import, já nevím, z Ameriky nebo odkudkoliv dál. Jo. A u Honzy ještě jednou k tomu Ladovi, to mě inspiruje k takové jako provokativnější tezi. Nedá se říct, že to násilí na tom u těch skinheadů, skinheadských komunit, já chápu, proč neříká skinheadské subkultury, ale skinheadských komunit, na tom přelomu těch 80. a 90. let nemohlo hrát třeba i tu karnevalovou roli, jo, tak tohle je taky jakoby na promyšlení. No, fajn, tak jsem si to všechno uzurpoval. Teďka poprosím kolegy, jestli chtějí třeba nějak reagovat. Dobře, tak máme nějakou další otázku, teď to byl prout, ještě takový jako polo příspěvek na závěr, Ondřeju. Já bych osobně měl otázky, konkrétně by mě třeba zajímala ta historie toho metalu, ale nejsem si teď jistý, jestli už jsme 2 minuty možná, tak já se zeptám, tady využiju toho a zeptám se Miroslava Vrzala, vy jste mluvil o tom, že v polovině 80. let se u nás objevoval black metal, ale od kdy je možné mluvit o té třeba metalové historii u nás? Třeba vypadalo v té první polovině 80. let. Tam je zmíněný byl rok 86, teda taková nejvíce hloubky. Jo, tak tam vlastně skupina Thor, která už vznikla v roce 87, přišel vlastně Hennig v roce 86 a od té doby můžeme mluvit o českém black metalu, i když už předtím byly skupiny jako Fata Morgana nebo ve stejné době, které si hrály s hororovým diskurzem, ale ten black metal považuji až od 86. Co se týče ty historie,
Tak tam byly kapely jako Citrona další. Já teď vlastně přesně nevím, kdy byl přesně jako ten jejich vznik. Jako pokládám, že to bylo na začátku těch 80. let, ke konci 70. let, že se postupně začala formovat ta česká heavy metalová scéna. Ale já jsem se soustředil primárně hlavně na ten extrémní metal, kam vlastně patří ten black metal. Ale jo, to můžu dohledat potom, kdy vznikly teda ty heavy metalové kapely. Já bych měl jiný otázky. Mě třeba zajímala i ta vaše společnost Czech Metal Studies, jak se jmenujete, jestli třeba spolupracujete. Ona je mezinárodní společnost, která vydává to periodiku Metal Music Studies. No, my jsme zatím lokální jenom, řekl bych, vlastně vznikli jsme na bázi ústavu religionistiky, plus nabrali jsme další lidi. Pro nás byl hlavní téma metal a náboženství a z toho jsme se odrazili. Internacionalizovat se teprve chystáme, ale vznikli jsme v reakci vlastně na to, že byl tady obrovský boom metal studies v západní Evropě, vznikly i ty časopisy, ty konference. Já jsem prostě viděl, že se tady vytvořil tady ten proud a chtěl jsem to etablovat i nějak jako u nás, nebo aby někdo se tomu věnoval, takže proto jsme to založili, ale je to spíš taková skupina mladých badatelů, který nemají ještě tolik zkušeností a je potřeba jít ještě do dalších kroků, řekněme asi takhle. No. Asi by bylo zajímavý pak teda se sdružit s nějakýma těma organizacemi, ale koukal jsem, že tam máte třeba Gabrielu Stašovou, což je naše absolventka muzikoložka, takže disciplinárně minimálně už rozšiřujete i dalšími směry. Což je super, že třeba z muzikologického pohledu ten metal je extrémně zajímavý. Jo, mimochodem Gabriel bude dělat i, nebo dělá výzkum na ženy v metalu. My jsme vlastně na poslední konferenci, kde byli Ondřej Daniel, tohle téma načali a teďka to budeme rozvádět na další konferenci, která bude v září, kde budeme řešit scény gender identity. Perfektně. Dobrý. Tak já vám asi poděkuju. Máme už teď, už jsme lehce překročili ten čas, takže teď tady trochu ta hybridní verze konference nám nedává moc prostor to protahovat ty panely. Takže ještě jednou děkuji moc všem. Skvělý panel, zajímavý příspěvky, velice pozvanitý a pěkný. A za 10 minut se přihlásíme zase na Facebooku. Můžu ještě takže, jenom v rychlosti nějak reagovat na tu odpověď, jenom jestli můžu. Jo, pardon, já se omlouvám, já jsem vlastně Ondřej, tak OK, můžete? Jo, já bych prosím vás jenom chtěl to upřesnit, ono, co se týče těch cvočků a to, jak je to vlastně pojmutý jako dojmologie, to není z mojí hlavy. To je vlastně věc, ze které já vycházím od Andrewa Pottera, který vlastně tuhle situaci i s tím Kurtem Cobainem vlastně popisuje v tého knížce Subkultura na prodej, jo, kde on vlastně tady to připodobňuje i následně jako k nějakým tam společenským věcím i ohledně jako například feminismu, který vlastně odbourává nějaký standardní věci, které vlastně v tom systému jsou nastavené. Stejně tak naopak se vlastně to opírá i o to, že vlastně veškerá ta kontrarevoluce, která vlastně nebo nějaká ta subkultura, která jde proti té společnosti, proti tomu mainstreamu, tak je vlastně nějakým způsobem potom překousávaná tím systémem a vlastně nabízená jako položka na prodej. A stejně tak vlastně jako ty punkeři se vlastně cítějí jako proti tomu mainstreamu jako v té alternativní scéně a potom vlastně můžou reagovat tímhle způsobem a on to tam vlastně tímhle tím způsobem popisuje. Co se týče těch teorií, to mrzí mě, že to vlastně jako působilo takhle, ale já jsem použil jenom určitou část, která byla nutná, jako já jsem se nesnažil nějakým způsobem dělat celou dlouhou teorii, protože jsem se chtěl spíš zaměřit a i tak jsem to bohužel nestihl, což mě teda mrzí, ale jestli je to také dostačující. A to já myslím, že vás nemusí mrzet, tak jako ten vědecký diskurs je založený na diskuzi a ta probíhá tady a proběhla, takže já myslím, že to je v pohodě. Dobrý, tak jo, tak já vám poděkuju a na Facebooku předpokládám už za kolik, za 8 minut? Za 8 minut, dobře, díky moc, mně se to líbilo a mějte se pěkně a za 8 minut se teda možná třeba zase uvidíme.